V šestém kole Fortuna ligy zavítala do Ostravy dosud nebodující Dukla. Zatímco Baník si mohl v horní části tabulky hrát dál svoji hru, Dukla byla pod tlakem pokusit se ulovit alespoň nějaké body už snad za jakoukoliv cenu. Favorizovaná Ostrava se v deváté minutě dostala hned k první výrazné šanci zápasu. Diop poslal pěkný centru na Fila, ten ale hlavou těsně minul Radovu branku. Nedůraz v obraně se Dukle nevyplatil. Spolupráce Hrubý Holzer po levém křídle zafungovala a balon se dostal až k Ondřejovi Šašinkovi, který dělovkou z bezprostřední blízkosti překonal bezmocného Radu a poslal domácí do vedení. Preissler se následně snažil vylepšit renomé dukelské obraně, když vypálil spoza vápna, ale jeho střela se mezi tři tyče nakonec nevešla. Zajímavou situaci rozehrál po několikaminutové ofenzivní pauze na obou stranách Šranc. Tetour z jeho nabídky sice protáhnul, ale nepřekonal Laštůvku. Vyražený míč chtěl do branky dopravit ještě dorážející Šranc, ale i ten byl nakonec neúspěšný. V poslední desetiminutovce prvního poločasu si chtěl připsat asistenci Tetour, ale Brandner jeho nabídku dokázal proměnit jen ve varovnou střelu, která se těsně nevešla do branky. Varovný signál přišel hned v zápětí i ze strany Baníku. Ondřej Šašinka se z Holzerova centru trefil jen do Radova náručí. Těsně před koncem prvního poločasu se odhodlal k zajímavému centru Fleischmann. Diop dokázal nakonec překonat ležícího Radu, kterému ovšem sám pomohl na zem a navýšil tak vedení domácích na dvoubrankový rozdíl. Rada i jeho spoluhráči se pak okamžitě sesypali na rozhodčího kvůli Diopově hraničnímu počínání před vstřelením gólu. S protesty ale neuspěli. Stejně jako poslední zajímavá akce prvního poločasu, i první akce druhého poločasu byla v Diopově režii. Jeho prověřující pokus dokázal Rada vyrazit a následně byl míč domácí obranou pro jistotu odklizen do zámezí, i za cenu rohového kopu. Řada nepřesných i zblokovaných pokusů a důsledný pressing Baníku byly vidět ve druhém poločase. Něco mezi střelou a centrem posílal v 72. minutě do vápna Miločevič, ale stranatý jeho pokus dokázal zablokovat. Douděra se snažil využít vlhkého terénu a vyslal na Laštůvku skákavou střelu. Domácí gólman si ale nakonec jeho pokusem poradil. Dukla se ještě vzedmula k poslednímu odporu a v 90. minutě poslal do šance Šranc střídajícího Bezdičku. Ten nakonec ale odkrytou branku netrefil. Dukla sice podala o něco málo kompaktnější výkon než v některých předchozích zápasech, ale na body stejně nedosáhla a od tabulkového dna se neodlepila. Ostrava se nacházela po dobrém týmovém výkonu na zcela opačné straně tabulky a po předchozích letech plných trápení si prozatím dál užívala výsluní předních pozic průběžně dokonce té nejvyšší. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 4 a za muže utkání zvolil Diopa, kterému udělil osmičku.